Nejdřív záběr, kde jsou desítky objektivů, mačkanice, blesky jeden za druhým, kamera vedle kamery, do toho natažené mikrofony. Ano, podmínky pro reportéry jsou různé a jak uvidíte, někdo z kandidátů pozval ke sledování výsledků novináře do velkých a pro takovou událost praktických prostor, no a někdo měl jen malou místnost, takže většina žurnalistů musela takzvaně lovit záběry hlavně venku. Teď atmosféra. Nejdřív bez komentáře. Pane prezidente, jaký očekáváte výsledek? Vydržte, jo? Já... A jenom velmi krátký briefing, vaše otázky, žádný velký prohlášení zatím není z naší strany. Pojďte se na to podívat. V tuhle chvíli 30% sečteno, ano. Jste na 4. místě. Že je možné v této zemi... Kolik vlastní se mi chtěl nezávět. Tak a jdeme. Vlevo Hůlčička. Kudy? A tady Hůlčička. No jo. Pane Taroši, můžeme se přesunout k nám? Dobrý den. My jsme udělali krátkou tam na kraji. Jo, jo, jo. Tak jsou-li tam, tak jim zamáváme a pojedeme. Dobrý večer. Vážím si toho, že jste přišel. Jasně. Já vás samozřejmě okamžitě podporuju. Ze všech sil. Vše dopovíme podrobně. Miloš Zeman. O favorita voleb byl mezi novináři logicky velký zájem. Jenomže nebylo pro ně moc místa. Tohle je sídlo strany práv občanů. A opravdu malá zasedačka. Prohlédněte si ji. To je ona. Desítky reportérů, fotografů, kameramanů. Tam prostě nedostanete. Takže dovnitř šel vždy třeba jeden kameraman bez redaktora, nebo fotografové se tam střídali. No a pro některé to dopadlo takhle. Tak to se nepřesně. Tak jo. Ano, zavření dveří. Akreditace, neakreditace. Dovnitř nepustili třeba ani Danielu Drtinovou. Přestože jsem přišla včas a mám akreditaci, tak ve chvíli, kdy jsem se dostala na řadu, tak mi pan z ochranky řekl s úsměvem, že už je místnost plná a že už se dovnitř nedostanu, abych tady mohla dělat svoji práci. Za dobu, co dělám práci novináře, dělám ji už třetí, vlastně 10 let, tak se mi něco podobného nestalo.